Kolenní chrániče za mě velmi důležitá nebo velmi důležitý komponent a velmi často se na to zapomíná, protože u těch mladších brankářů se může stát, že takzvaně kolenní chránič je součástí toho betonu. Za mě je to nevyhovující, já doporučuji všem golmanům z betonu ten kolenní chránič sundat a z toho důvodu, že si to ti golmani zastrkují za kalhoty a při zákroku, když jde do rozkleku, mu to pokaždé vyklouzne a ten golman vlastně furt dělá to, že si to zatahuje, vytahuje a nemyslí na nic jiného. Takže já doporučuji investovat, koupit kolenní chránič. U tohohle kolenního chrániče je to většinou opravdu, že ten golman ho má klidně na 3 sezóny, pokud ho nějakým způsobem nezničí nebo ho někde neutrhne. Moje zkušenost je taková, že ten golman si ho koupí a opravdu 3-4 sezóny ho používá, buď si ho vyroste, a nebo prostě si chce koupit nový, že ho nějakým způsobem opotřebuje. Ten kolenní chránič je opravdu důležitý, tady jsem si vzal profesionální mužský kolenní chránič, kdy je na 3 části, chycený na suchý zips. Chráníte opravdu to, že ten golman třeba klečí a kolikrát se mi stalo to, že jsem viděl, kdy ten golman to dostal, protože klečel a někdo střílel z boku, nějaká náhodná odražená střela, a když ten golman to dostane do toho kolenního lůžka, anebo tady do tohohle svalu vedle kolena, je to extrémně bolestivé a může se stát, že toho golmana to vyřadí na několik týdnů ze hry, takže taky doporučuji koupit. Spousta těch kolenních chráničů si golman váže páskou, takzvanou práskačkou, taky to úplně nedoporučuju, ale nechávám to na těch golmanech, jak jim to vyhovuje, ať to tu nohou tou práskačkou neodkrví. Někdo to má spojené s podvazkovým pásem nebo s pásem i na suspenzor, kdy si to nějakým způsobem drží. A opravdu je to hodně individuální, ale to už je taková věc, která se dá nějakým způsobem doladit a ani nepotřebuje nějakou pomoc. Takže doporučuji brankářské kolena koupit, jde to koupit zhruba od 1000 korun nahoru až zhruba ty nejprofesionálnější zhruba do 4000 korun v nějakém e-shopu. Na to navazují štulpny, další věc, někteří golmani štulpny nenosí, tady vám ukážu. Těch štulpen je opravdu velmi hodně, golmani, kteří mají rádi tady tyhle ty tlustší, někdo má rád opravdu takové ty látkové, které jdou dobře zapnout na ten podvázkový pás, a jsou golmani, kteří to nesnáší a mají jenom pouze kolenní chrániče a prostě jim to nevyhovuje. Opět velmi individuální a nechal bych to na tom golmanovi tak, jak mu to vyhovuje nebo tak, jak si na to zvykne.